V minulých videích jsme se naučili integrovat. Víme, že pokud máme vypočítat integrál třeba s funkcem 2x, tak to, co nám vyjde, nazýváme primitivní funkce a u každého integrálu přibyde integrační konstanta, protože integrace nuly, která tady není vidět, ale je zde, vyjde číslo. Ta integrační konstanta má význam posunutí ve směru y. Takže pokud bych si nakreslil do grafu tu primitivní funkci, která nám vyšla, tak já mám celkem dost variant, jak ji nakreslit. Já ji můžu nakreslit takto, tedy s vrcholem v bodě 0,0, 0, nebo ji můžu posunout trochu vyš, a nebo naopak trochu níž tak to posouvat naši primitivní funkci můžu proto, protože to C je nějaké obecné číslo, já nevím jaké, a proto si teoreticky můžu za něho dosazovat, co chci. To, co mi vyšlo, je vlastně nekonečná množina funkcí, které já si můžu libovolně posouvat. A dneska se podíváme na to, čemu se říká počáteční podmínka. Protože v mnoha aplikacích ve fyzice, v pružnosti a pevnosti a v dalších jiných oborech se setkáme s tím, že a primitivní funkce musí splňovat určitou vlastnost. Nejčastěji funkční hodnotu v nějakém bodě. Jde o to, že já můžu potřebovat takovou funkci, která třeba v bodě 1 bude procházet bodem třeba, třeba 4. Takže teď už to zadání je takové konkrétnější. Já nejenom, že potřebuju vypočítat funkci, která, když ji zderivuju, tak dostanu 2x, ale zároveň taky potřebuji, aby ta funkce procházela tímhletím bodem. Tu počáteční podmínku většinou uvidíme v tomhletom tvaru. Za tímto zadáním bych měl zapsáno, že y v jedničce se rovná 4. Tohle mi pouze říká, že když za x dosadím 1, tak y se bude rovnat 4. OK, tak kdybychom měli tohleto zadání, tak Prvně bych počítal ten integrál jako neurčitý. Vyšlo by mi tady x na druhou plus c. Takže moje řešení je tohoto tvaru. No a já teď potřebuji vypočítat takovou integrační konstantu, nebo určit takovou hodnotu, aby pokud když dosadím za x jedničku, tak mi y vyjde 4. No a když si toto uvědomím, tak uh, už vím postup. Vím, že za x musím dosadit jedničku. A za y dosadit čtyřku. Jedna na druhou je jedna, no a když jedničku převedu na druhou stranu, tak mi vychází, že c se rovná 3. Takže úplné řešení vypadá takto. Takováto funkce, když ji zderivuju, tak dostanu zadání našeho integrálu a zároveň je splněna počáteční podmínka, kterou jsem měl zadanou zde. Můžu si to i ověřit, když tady dosadím jedničku, y vyjde 4. Tohleto video bude hodně krátké, uděláme si ještě jeden, dva příklady na to, aby jsme si tohleto téma procvičili. Takže můžeme třeba mít integrál z x na čtvrtou dx, zatímco počáteční podmínka bude, že y ve dvojce se rovná 5. Fajn, takže první, co udělám, vypočítám tento integrál. Integrál s x na čtvrtou dx je x na pátou lomeno pěti plus c. Tak někde dolů si se píšu výsledek, že y je teda x na pátou lomeno pěti plus c. No a vím, že pokud za x dosadím dvojku, tak y se musí rovnat 5. Dobře, tak za y dosadím 5 a za x dosadím dvojku. Teď si potřebuji vyjádřit c, takže naše integrační konstanta je 5 minus. No, dvě na pátu je 32. Tak a teď potřebuju nějak ten výsledek trochu zjednodušit. Takže převádím na pětiny. 5 je 25 pětin. No a když od toho odečtu 32 pětin, tak vidím, že integrační konstanta je minus 7 pětin. Tím pádem výsledek nebo výsledná funkce má tvar x na pátou lomeno 5 minus 7 pětin. No a poslední příklad, který si dáme, bude mít tuhle tu podobu. Bude to integrál z x minus 1 lomeno x, přičemž y v e se rovná 0. Tady to ečko, tak tím je myšleno Eulerovo číslo zhruba těch 2,71. Zase stejný postup. Čemu se rovná tenhle ten integrál? tak integrál x je x na druhou lomeno dvěma. Zvyšuju ten stupeň polynomu a to, co mi vyjde nahoře, musím dát i dolů do jmenovatele. Minus 1 lomeno x, tak integrace 1 lomeno x je logaritmus absolutní hodnoty x. No a při integraci vyjde ještě integrační konstanta. Tohle to je naše y. No a tato Počáteční podmínka mi říká, že pokud za x dosadím e, tak y vyjde 0. Tak toto jsem řekl, taky provedu. Za y dosadím 0 a za x dosadím e. Když za x dosadím e, tak můžu ty absolutní hodnoty nebo ty závorky odstranit, protože e je kladné číslo. No a teďka tady ten logaritmus. Přirozený logaritmus má základ e. A definice logaritmu mi říká, že to je číslo, kterým když umocním základ, dostanu argument. Takže čím musím umocnit tady toto e, abych dostal tady e na prvou? No, já bych řekl, že tou jedničkou, protože e na prvou je e. OK, takže celá ta rovnice teď bude vypadat následovně. 0 rovná se e na druhou lomeno dvěma minus 1 plus C. No, a z toho vidím, že c se rovná 1 minus e na druhou lomeno dvěma. A vůbec mě nemusí zneklidňovat, že to vypadá jako. No, prostě vypadá to divně, protože tady není číslo. Ale stačí si uvědomit, že to e je číslo. Je to 2,71. Takže pokud bych chtěl, tak můžu těch 2,71 dosadit a vyjde mi nějaké normální číslo. Tím pádem. To y má už tvar x na druhou lomeno dvěma minus logaritmus absolutní hodnoty x plus c. No a c -čko nám vyšlo, že je 1 minus e na druhou lomeno dvěma. Takhle vypadá můj konečný výsledek. Tak tím bychom ty počáteční podmínky uzavřeli. Je to fakt jednoduché. Ta počáteční podmínka mi jenom říká dosaď za x. A vyleti tohle Y a určit takové C, tak aby tohle platilo. Takže děkuji vám za pozornost a budu se těšit na slyšenou v dalším videu.